Pokud je tohle trh s dobytkem, pak musím říct, že tu máme opravdu fajnový masíčko. Tohle nádherný přirovnání žen soutěžících v Miss World 1970 řekl sám zakladatel soutěže Eric Morley. Za tu dobu prošla tahle úžasná akce mnoha změnami, například už může vyhrát žena jiné než bílé pleti. Nicméně v jiných ohledech zůstávají misí přehlídky věrný svým zásadám. Třeba Miss Ukrajiny 2018 Veronika Didusenko musela po odhalení, že je šťastnou maminkou, vrátit korunku i peněžní odměnu, kterou už mezi tím stihla věnovat na charitu. Krása, co? V kinech je teď film Problémisky, kde máte nejen Keiru Knightley a poctivý mača starý školy, ale i vysvětlení, proč není feminismus šílenstvím pár uřvaných ženských, ale poctivým bojem za rovnoprávnost a svobodu. My jsme tohle filmu mediální partneři, takže zajděte do kina na Problémisky. I don't want you to think I'm some kind of brute that doesn't consider the feelings of women. I consider feeling women all the time. Forget this.